tak bylo a tak bude. Špára černá, vlajky rudé, měsíc bílý, světlo světlé, nevidíš pokliše všude. Neboť tmata vidět není, toto poznáš pokamžení, potěšení, vyděšení, utěšení, když hrozivá pěna pění, pění plně, taju plně, však opodál se dělí buně. Hýze těmi mrdat ješky, takhle půjdeš domů pěšky, tak děsivá je vyhlídka, přes buně nejsou pravítka, nejsou ani úhloměry, tušky nebo kružítka, však dokonce ani logaritmická pravítka. Rovná čára je tu mýtem dělu, který koří pokolení. Rovná čára jako úhel nebo mocnitel, hrdina co je v blátě popytel. Rovná čára je tu mýtem božící, stíne riče. Svět je v troskách hryka bol, kde pak je ten hrdina co skrývá pytel v blátě. Oheň pekla kola kol, kde pak je ten rek co v nouzi podrbátě. Tu se zvolal pan táta, leč stále s pytlem odblátá. V tom hrubla se mu myšlenka, co s pytlem blátě zmůže. Myšlenka, když udělá z něj muže. A rošel pro pilu a pro tláta. Tuhle řízl, tamhle kletl, jsem tam taky někam sedl. Však nedal pozor na kule, zbyl Elmu, dám mu fiskule. Zbývá mu šen jedna možnost, je z něj nemohou si velkou možnost. Smutem po svém údu pěje tuhle o...